To je chladné ráno. No je pěkná zima teda, ale zase vylézá sluníčko, tak mohlo by to nějak fungovat, co říkáš? Podívej, ta jinovatka na trávě. Jo? Za no. Takový zim připlouvají štiky, aby se nakrmili. Tak uvidíme, jestli se budou krmit našima nástrahama taky. Hmm. Aby to dneska fungovalo, ale tady se mi zdá, že by to mohlo být docela dobrý, ne? Taky to tak vidím. Tak vyzkoušíme, pojď. Není čas ztrácet čas. Tak ta moje nástraha a rovnou vlítla do toho našeho nového videa. Já jsem Milan Rosypal a tady tahle ta zmrzlá kupa vedle mě, tak to je Aleš Zábojník, který chytá na gumičky a já se budu snažit chytat na tvrdé nástrahy. Ale tentokrát už budu chytřejší a mám s sebou měkký prut a mám s sebou tvrdší prut. Tvrdší prut ten bude na tvrdé nástrahy striking a měkký bude na gumové nástrahy striking. A myslím si, že podobnou strategii zvolí i Aleš. Nebo se snad mýlím? Ne, dobrý den, ahoj. Dobře. Podobnou strategii mám taky, akorát já nebudu chytat na woblery a tvrdé nástrahy, já zůstanu u gumiček, a to samozřejmě malých i velkých. Budou to všechny gumičky od strikingu, chtěl bych vyzkoušet nějaké ráčky a jejich nové ripery, takže uvidíme, co to přinese. A necháme se překvapit a uvidíme, co na to řeknou ryby, takže náš vzájemný duel kamarádský bude pokračovat. Tak držte palce a snad něco bude. Tak striking má poměrně bohatý program gumiček, twisterů, ripperů a různých nymfiček. Ty nymfy jsou velice často opomíjené, nicméně jsou hodně účinné jak na pstruhových hudách, tak tady na okouny jsou samozřejmě i ve větších variantách na štíky. Já na ně chytám poměrně rád. Ono je to pro takové pomalé tažení v těch proudných vodách. V těch proudných vodách tomu pomáhá samozřejmě ta voda, která s těma nožičkama různě ještě mává. A ta nymfa má úplně jinačí chodně s klasický twister nebo ripper. Je potřeba s tím víc pocukávat, nechat to propadat hezky. Ono při tom propadu to krásně fachčí a dokáže to přinést spoustu nádherných a pomalých záběrů. Já na to ty okouny luskám poměrně často. Ty velké nymfy mají naprosto jiný chod, protože ty chapadýlka, pak si to třeba ukážeme, jsou větší, nicméně to funguje nádherně. Jak říkám, jsou v různých barvách, různých velikostech a
chcete jenom vyzkoušet ten chod, jak jsme už několikrát říkali, tu nástrahu je potřeba ve vodě vyzkoušet, podívat se, jak to chodí. Ovlivňuje to samozřejmě ta gramáž té hlavičky, pochopitelně. A je potřeba se s tím naučit pracovat. Není to na tupé tažení, kdy to nedělá skoro žádný brajkl ve vodě, ale je potřeba s tím pocukávat. Takže budeme zkoušet, třeba nějaký okon přijde. Tak. Tak důkaz toho, že ty nymfy fungujou, je tady. Měl jsem na to už asi dvě ryby, nějaká mi spadla. Měl jsem na to záběr od štíky a přišel jsem o jednu tu nožičku z té nymfy. Štíka to kousla, spadla mi po chvilce, ale je vidět, že ta nymfa opravdu funguje, tak půjdeme to zkoušet dál. Třeba budou nějaké další ryby pěkné. Asi tu nymfu teda vymění ještě. Aldo, co děláš? Ukousla mi štíka ocásek, tak měním druhou, víš, tady u té nymfy mi uhryzla jednu tu nožičku, tak to jdu vyměnit a dám tam novou, víš? Tak já tě, kamaráde, naučím jednu takovou fintu. No? Znáš kávu dva v jednom? Moc kávu nepiju, ale viděl jsem to u svých kamarádů, no. Tak podívej, uděláme to takhle. Jak jsou tady ty přední nožičky, tak si dá safra pozor a takhle nejpřeřízneš. A nepřeřízneš si u toho kalhot. No hezky teda. A mám po nástraze. A máš na jednu z jedné nástrahy dvě nástrahy. Jedna malá, ta se mě osvědčila na pstruhy duhové. Ti pstruzi, když jsou hodně opatrní, tak berou jenom malý nástrahy. A nemusíš mít strach, ona dobře pracuje a je malinká. Tak. A máš jednu nymfu? No jo, to je, vypadá dobře, no. A větší háček použijeme pro tady tuhle. Jo, to vypadá dobře. A najednou z jedné nástrahy máš dvě nymfy, které krásně pracují. Když jsou ty okouni opatrní a jenom žužlají, tak tahle ta malá už je pro ně ta správná velikost, kterou oni doberou. A tak si teď můžeš vybrat, kterou si tam dáš a na kterou budeš šitat. No tak já si půjčím tu větší, protože chci větší ryby a jdu to teda vytestovat. No? Tak díky. Asi už úplně nejsem naštvaný, že jsi mě zničil jednu, ale mám najednou dvě. Dík. Zkusím to. A jsem zvědavý teda, jak to bude fungovat. Ale tak je to menší, tak mohlo by něco tady pod břehem. Teď chytám na rybníku v místě, kde je voda, tak do 2 metrů, spíše méně. Proto jsem zvolil jerkovou nástrahu od firmy Striking, která je určená pro střední vody. A tahle ta nástraha má 11,5 cm, umožní mě krásné tažení, které když nahodím a zatáhnu ji, tak ona zůstane stát v tom vodním sloupci. Škubnu, ona udělá úskok za škubu a zase zastaví. Táhnu ji a vlní se. Ten její pohyb není výrazný. Ona je určená pro rychlejší tažení ze zastavování. A v okamžiku, kdy ji zastavím, tak opravdu zůstane stát na tom místě, do kterého je zatažena. A když ji oživím, tak udělá lup, lup, lup. A to se mi zdá, že by mohlo být pro štiku nadějné a pěkné a přitažlivé. Protože to představuje rybičku, která je malátná, unavená, najednou zastaví, několika škubancema rybička ožije a zase zpomalí. Tak doufám, že mě přinese nějakou pěknou štiku.
Tak zkusím teďka místo nymfy, která se docela osvědčila, něco jsme na ně nachytali. Zkusím zvětšit trošku nástrahu, dám tam ráčka. Myslím, že by to mohlo fungovat krásně, nezapomenout taky zase roztrhnout. A je trošku větší, má malinko jiný chod. Je zase v různých barvách a v různých velikostech. Já si myslím, že ti radci fungují. Nachytali jsme na ně nejenom na řece Moravě, ale i na přehradách poměrně dost okounů i candátů, protože Striking má program i na větší ryby, co se týče ráčků. A zase ten chod těch ráčků je úplně jinačí než u klasických riperů nebo twisterů. Takže zkusíme, co to udělá. Ta napodobenina je opravdu docela věrná. A jestli místním okounům a štičkám, i když tohle je na štiku malé, jestli to bude chutnat, ale může se i ta štíka splést. Necháme se překvapit. Štika, malá štička. Jo, pěkně naráčka. Ups. Jo, ráček funguje. Asi i voní. Výměna se vyplatila, není největší, ale každopádně je přišla. Ráček ji evidentně šmakuje, takže ji pustíme a jdeme dál, třeba přijde větší. K těm ráčkům ještě musím říct, že oni mají takové zvláštní aroma. Striking je dělá v takové vůni kávy. Je to nádherně cítit. Nevím, jestli to úplně těm rybám pomáhá v tom. Ta vůně kávy, myslím tím. Každopádně nabajtovaná nástraha rozhodně někdy funguje. Nevím, proč to dělají, ale voní to je to přinejmenším příjemné a funguje to. Takže jdeme zkoušet dál. V těchto místech leží vrbička a ta vrbička byla před chvíli cílem útoku a nebyl to útok ledajaký. Takhle neloví štika, takhle loví okouní ve smečce. Tak jsem semka přišel a nasadil jsem Striking, tvrdou nástrahu, Lucky Sheda. Zdá se mně, že by odpovídal velikosti rybiček, které zde před chvíli byly pod hladinou. No a má velkou lopatku, pěkně ho zatáhnu do hloubky a nechám ho tady chvíli pracovat podél těch věcí. Uvidíme, jestli vydráždí nějakou dravou rybu a nejradši, kdyby se mě podařilo zdolat nějakého pěkného okouna.
snad na první nához asi 3 metry od břehu. Když jsem si myslel, že to je to místo, kde loví ti okouni, tak nebyli to okouni, ale byli to candáti. Teď ho uvolníme a vrátíme do vody. Děkuji ti, nástraho. Milec mě překvapila. Tak to jsem teda nečekal. Na první nához do míst, kde lovili okouni a z okounu se stali candáti. Tak to je milé překvapení. Mohli být větší, ale třeba ještě budou. Takže tady pod břehem se mi podařilo na nymfičku vyšťourat docela slušného okouna. Jo, je krásný. To je to, co jsme si říkali, že i ta nymfa dokáže prostě tu rybu vydráždit nádherně. Spoustu mých kamarádů na to chytá moc rádo. Candáty na větší ty nymfy samozřejmě, ale nebyl první a doufám, že nebude poslední, takže nebyl opustit a pokračujeme dál. Udělá radost po každé a doufám, že vyroste a příště to bude ještě veselější. Yes. Tak co, chvilku jsme se nevěděli, co se ti podařilo, s čím jsi byl spokojený, bylo něco úspěšnější? Zkoušel jsem tvrdé nástrahy striking, začal jsem jerkovou nástrahou, ta má krásný chod, dokáže s ní ve vodě udělat skoro cokoliv, napodobit i mrtvou rybičku a rozběhnout ji. A pak k mému překvapení jsem zkoušel nástrahu s větší lopatkou, která se jmenuje Lucky Shed. Rozběhl jsem ji, asi 3-4 metry od břehu byla kamenná hradba na dně a jak to docáhlo té kamenné hradby, tak to o to drblo a já jsem zasekl a vytáhl jsem candáta. No to je hezký. No, hezký by bylo, kdyby ten candát byl dvojnásobně delší, ale i tak jsem byl moc spokojený. Na první náhoř a hnedka candát. Takže a co ty, Aldo? Woblery fungovaly. Já jsem se snažil hodně dlouho o okouny nějaké, nachytal jsem jich spoustu. Byl jsem hodně úspěšný na nymfy. Takové ty malé různé barvy, bylo skoro jedno, ale krásně chodili. Jednu nymfu mi sežral okoun a toho mi pak sežrala štika. Bylo to nádherné divadlo, vodil jsem je pod sebou. No a pak jsem nachytal, a to jsem měl velkou radost, na ty vonavé ráčky, co voní po kávě. Mm-hmm. A dokonce jsem na to chytil štiku. Tam, kde jsem předtím tahal další věci, tak nic, a tam jsem pak chytil štiku. A jako s ráčkama a s nymfama jsem spokojený, teďka zkouším teďka něco většího. Tady tohle, takže uvidím, jestli se podaří nějaká větší ryba ještě. Tak necháme to na nich. Ano.
Tak zkouším teďka tady tu nástrahu, jmenuje se Raid Swimmer. Je to guma s takovým nádherným ocáskem, je hodně pružná, jsem moc spokojený. Chytil jsem na to dneska nějakou štiku, je to už vidět, že se na ní podepsali štičí zuby. Má nádherně vroubkované tělo ta guma. Je fakt úžasně měkká, má několik barevných variant, asi 3 nebo 4. A její velkou výhodou je to, že ten ocásek je hodně měkký a hrozně velká lopatka, takže i při pomalém tažení nádherně, krásně pracuje a dělá senzační vibrace. Jsem s tím moc spokojený a třeba nám přinese ještě další záběry, tak jdeme to tam házet zase. A heleme se, striking, typický tvar pro banán a typický tvar pro wobbler. Tenhle ten striking má velkou lopatku. Chytal jsem s ním i na dýi a na nových mlýnech a v místech, kde byla hloubka 4 metry, tak on dokázal svou lopatkou šáhnout až na dno. A je to dáno tím, že on je plastový a dutý a poměrně hodně zatížený. Takže tam, kam normální wobblery těžko došáhnou, tak tady ten tam dosáhne. Tak ho vyzkoušíme tady a uvidíme. Teďka se chviličku snažím o to chytat naráčky od strikingu. Musím říct, že je považuji za opravdu úspěšné, mají zvláštně udělané ty klepítka. Jsou v několika barevných verzích a jsou taky asi ve dvou nebo ve třech velikostech. Ten ráček, když se táhne úplně pomaličku, skáče, tak opravdu imituje toho raka v té vodě. Nachytali jsme na to candáty. Dneska jsem teda na to chytil jednu malou štičku, zatím to tady úplně moc nechcou, anebo nemám úplně štěstí v těch rukách, ale na řekách a na některých přehradách jsem na to byl opravdu jakože úspěšný. Jsou krásně měkké, moje oblíbená barva je zhruba tady ta, a pak teda ta zelená, zkouším teďka tu bílou, ale kromě jednoho malého klepnutí jsem neměl asi nic, nicméně věřím, že na to něco přijde, takže oni jsou krásně vonaví, jsou nabajtovaní, mají takovou aromatickou vůni kávy, nevím proč kávy, ale zřejmě to funguje, protože ty ryby se na to opravdu chytají. Tak já jdu zkoušet dál, jestli přijde nějaký záběr. Tak to zkusíme tady pod tím stromem. Kdyby pod tím stromem stála štika, tak tady tomu nemůže odolat. Na večer podél břehu se začaly ukazovat rybičky. Ty rybičky jsou kousek pod hladinou a tenhle ten wobbler od firmy Striking jezdí kousek pod hladinou. Má malou lopatku čtvercovou, taková, která když narazí na větvičku, tak se dobře odrazí a má intenzivní pohyb. Není to vlnění, je to spíš takové převalování. Takhle se převaluje. U toho takhle kmitá,
Je to takový zavalitý tlouštík, který se nemotorně pohybuje pod hladinou a pro dravou rybu to vypadá jako snadná kořist. Tak uvidím, jestli na to něco dneska večer ještě nalákám. Zkouším ráčka, věřím mu pořád, ale už se hodně připozdívá. Tak přeci jenom. Tak přece jenom krásný okounek, není moc velký, ale je vidět, že ráček mu chutnal, má to našluknutý. Tak mu to dáme. Funguje to, ale mohl být jednou tak větší, ale díky za něj. Třeba přijde ještě další. Tak, pošli další, alespoň 3, 4, 5, 6. Jo, na ráčka. Od strikingu. Věřím jim a funguje. To zas byl den. Celý den na rybách. Krásný. Prošli jsme les. Prošli jsme okolní cesty. Všude jsme chytali, všechno jsme zkoušeli. A můžu za sebe říct, že ty nástrahy striking nejsou špatné. Vidím to, že na určitý místa jsou dokonce lepší než všechny možné klasické nástrahy. Chce to jenom jednu jedinou věc, věřit tomu. Věřit tomu, být ve správný čas na správném místě. My jsme neskoušeli jenom tady, zkoušíme i na jiných revírech. Dneska jsme neměli úplně štěstí na velké ryby. I ti okouni byli poměrně malí, štičky byly malé. Když už je chytlo něco velkého, tak nám chyběla kamera samozřejmě. Ale štěstí tak pár ryb jsme chytli, každopádně ty nástrahy opravdu fungují, ty gumičky fungují hezky, krásně voní. A myslím, že těm dravcům se líbí, no. To je pravda. Takže budeme věřit, že pokud je vyzkoušíte, tak budete taky spokojení. A je to to, co říkal Milan, a to je pravda, pokud ten nástroj člověk věří a není úplně pitomá, tak se dají nachytat nádherné ryby a na tyhle věci se určitě ty ryby nachytat dají. Nejlepší nástraha na světě je taková, které rybář věří. A když budete věřit tady těm nástrahám, tak na ně nachytáte životní ryby. To je jistota. Tak my vám to budeme přát a tímhle se s váma loučíme a u nějakého dalšího videa někdy snad se mějte. Opatrujte se, ahoj, za Fox Rage Alda. A za Fox Rage a Striking Milan. Ahoj. Ahoj.